Já vás ještě jednou vítám u dnešního vysílání na téma Proč se bojíme změny. On je to takový paradox, protože náš život se vlastně mění každou sekundu, každou minutu a celý je o změně. Přestože v sobě vlastně máme daný podprahový odpor k jakémukoliv změnovému procesu. Takže je to takové absurdní, že my na jednu stranu víme, že náš život o změně je a vždycky bude. A na druhou stranu se tomu jakoby podprahově bráníme a snažíme se tento pocit a nebo prostě tento fakt ignorovat. Ono nemůže platit totiž rovnítko mezi tím, že když život přijmeme, tak to tak máme i se změnou. Proč tomu tak je, o tom budu dneska vyprávět a o tom vám řeknu pár slov, protože byla také doba, kdy mě někdy, když jsem se tak jakoby cítila uhoupána a v pohodě, nějaká změna překvapila nebo zaskočila, zkrátka se mi to nelíbilo a pořád jsem přemýšlela o tom, proč to tak je. Ta první věc je, že život na tomto světě je taková posilovna nebo polepšovna, chcete-li. Vše, co se tady děje, tak vede k naší zkušenosti a vede k našemu osobnímu růstu. A to znamená, že nás ten život staví velmi často do nepohodlí, hází nám klacky pod nohy, prostě se snaží nějakým způsobem nám stížit naší aktuální realitu a snaží se z nás dostat to nejlepší. Ono tohle ve chvíli, kdy se nám aktuálně děje něco prostě špatně, něco, co se nám nelíbí, něco, co nás zrovna jakoby trápí, trýzní a bolí, tak se to hrozně špatně přijímá. A my máme takovou tendenci si na to zanadávat. Jo? To znamená, že vlastně nechceme tento celý proces přijmout jako něco, co nás obohacuje a něco, co nás trká dopředu, ale naopak máme pocit, že nás to vlastně vrací dozadu, že nám to něco bere, že nám ta situace něco komplikuje, že z té situace prostě se cítíme spíš jakoby hůř než líp a nějakým způsobem je pro nás velmi těžké pochopit, že ať se děje, co se děje, tak je to tady globálně pro naše blaho a že třeba za pár měsíců, týdnů anebo roků to oceníme. Pokud se dokážeme na tuto věc podívat z toho objektivního náhledu. Ta druhá věc, proč tady ta změna je, je takové, dá se říct lidově, chvilkové blaho. Protože ve chvíli, kdy my překonáme nějaké překážky, ve chvíli, kdy my vlastně zvládneme nějaké nepříjemné věci, kdy takovou tu strastiplnou pouť dokončíme, kdy se třeba uzdravíme z rozchodu, nebo dokážeme změnit práci, někdy je to komplikovaný proces a tak dále, tak na tom konci jakoby čeká takové to sebeocenění, ta naše sebehodnota. Jo? Dokážeme jakoby být na sebe hrdí. Máme takové kladné pocity, které se váží k naší osobnosti a které vlastně vyplývají z toho, že jsme překonali a zvládli cestu, která nebyla jednoduchá. Takže tyto dvě roviny spolu velmi úzce souvisí. A je dobré si je připomínat i ve chvíli, kdy máme pocit, že prostě jsme o žádnou změnu nestáli. No, proč se vlastně bojíme a proč máme strach a obavy z toho, že nějaká ta změna přijde? Hlavním důvodem je, že nevíme, co bude. My jsme tvorové, kteří jsou velmi rádi ukolébáni v takové té jejich jistotě, která jim nějakým způsobem funguje. Bohužel už trochu destruktivní a méně prospěšné pro nás je, že někdy, než bychom volili cestu změny, tak se necháme ukolébat i ve stavu, který pro nás vůbec prospěšný není. To znamená, můžeme třeba být ve vztahu, kde nás partner podvádí a dá se říct, že my už vlastně i víme, že i když se nám omluví, i když nám slíbí, že už se to nestane, takže se to nějakým způsobem bude opakovat, protože třeba to máme tak podprahově nastavení a nejsme schopni se z tohoto myšlenkového schématu dostat a vlastně jsme vědomně v tomto vztahu. A
My si myslíme, nebo my v tom hledáme pořád nějaké pozitivní atributy. To znamená, že nejsme sami, že nejsme vystaveni hledání nového partnera, že patříme do nějaké komunity společných přátel a tak dále. A snažíme si sami sobě namluvit, že vlastně tohle, tahle ta situace je pro nás menší zlo, než udělat krok do neznáma. To samé se velmi často děje s prací, kdy jsme třeba v kolektivu, který nám hází klacky pod nohy, jsme v kolektivu, kde se necítíme dobře, jsme v práci, kde nás neoceňují, víme, že máme navíc a přesto tam jsme, protože zase máme z toho určité benefity, máme z toho třeba nějaké kolektivní akce, dobrou výplatu, možnost vzdělávání se a tak různě. A prostě my se snažíme jakoby koukat na to, co v té neprospěšné situaci hledá dobrého, což je z toho objektivního hlediska vlastně fajn, ale pokud zároveň cítíte, že to nepřevládá a že opravdu se trápíte tou situací, která je, a že vás to vysává, že vám to bere energii, že vás to hází do role oběti, to znamená, máte neustále pořád jakoby tendenci to s někým řešit, probírat, nejste s tím prostě v pohodě. Není to o tom, že vy byste si určili tuto roli, tak je to pro vás neprospěšné a je to opět signál, že bychom se po té cestě té změny měli nějakým způsobem vydat. A to je pro nás velmi těžké. Jenže on je fakt, že když dáte kormidlo do ruky komukoliv jinému za váš život, to znamená, bude-li ho řídit partner, který se k vám nechová dobře, nebo nějaká kolegyně v práci, nadřízená v práci, rodiče, prostě pokud necháte někoho kormidlovat ten váš život, tak stejně si následky za to, co se stane, ponesete vy sami. A budete v té roli oběti, která nezmůže vůbec nic. To znamená, to je ta nezměnová linie. Ale pokud vy dokážete udělat krok z té komfortní zóny ven a to kormidlo si vezmete do ruky vy, tak vlastně zjistíte, že ty následky za ten život si také ponesete sami. Ale zároveň víte, že pokud uděláte nějakou chybu, tak jste za ní zodpovědní vy. Můžete se z té chyby poučit, máte z ní obrovskou autentickou zkušenost. Což pokud někdo vás vláčí vaším životem, nemáte šanci poznat. A to je to obrovské plus, které bychom měli jakoby v tom našem životě vítat. Takže my se vlastně opravdu bojíme té změny proto, že nevíme, co přijde, ale ve chvíli, kdy se dokážete na to podívat zvenku a říci, že vlastně když skočíte, tak ta změna vám vždycky přinese něco, co může být prospěšnější. A pokud ne prospěšnější, tak to bude třeba něco na stejné úrovni, ale něco, co vás posílí, posune dopředu. Ona totiž každá ta změna, ať je jakákoliv, tak vás posouvá dopředu. Není to tak, že když ztratíte partnera, nebo když ztratíte práci, když se proto rozhodnete, že najednou jste třeba sami, anebo bez příjmu, bez práce a teď hledáte v tom jakoby ty negativa. Není to o tom, že děláte krok dozadu. Vy děláte obrovský krok dopředu, protože už jenom to rozhodnutí, že z té cesty nějakým způsobem sejdete, už jenom to rozhodnutí, že se vydáváte po cestě, která není prostě zametená a kde budete muset občas se prodírat tím křovím, je obrovský silný krok, je plný energie, je plný motivace a dává vám neotřelou a autentickou, jedinečnou zkušenost. Takže pokud cítíte, že vy jste teďko v nějakým takovým tom křečím kolečku nebo že jste prostě v tom kruhu, kde vůbec spokojeně nejste, tak se zamyslete nad tím, jestli ten přínos není opravdu jenom to, co vy si namlouváte, ale jestli tam ten přínos opravdu převyšuje to, co vám tato situace bere. A pokud tomu tak není, tak se rozhodněte pro změnu. Naplánujte si jednotlivé kroky a vydejte se po té nové cestě. Dobrá otázka v této situaci je, abyste si ji prostě položili, abyste si ji naprosto na rovinu zodpověděli, co vás stojí víc energie a sil. Odejít
A nebo v té situaci zůstat? Zamyslete se nad tím, protože pokud budete žít každodenní a všední martýrium a bude vám ta energie odcházet a prostě odkapávat po malém množství každý den, tak ve finále vám to sežere a vezme víc energie, než kdybyste s touto situací prostě něco udělali. Dobře, v prvním týdnu, dvou, třech vám to vezme té energie víc, ale potom už se bude dít pouze to, že ta energie bude proudit směrem k vám. Ještě bych vám chtěla říct jednu věc, že vlastně my máme velmi často takové stanovisko, že když se nám děje něco neblahého, co nám neprospívá, tak my si ale na to dovedeme zvyknout. A pokud v tom žijete rok, dva nebo tři, tak jsme dokonce schopni to nazývat normalitou, že už to je normální. Takže spoustě lidem zvenku se to vůbec normální nemusí zdát, ale vám, protože je to pro vás vaše každodenní, denodenní zkušenost, tak se to normální zdát může. Takže pokud někomu věříte, pokud máte ve svém okolí někoho, kdo je vám vzorem nebo inspirací, zkuste se ho zeptat nebo zkuste si vyslechnout jeho názor, jestli vůbec to, v čem vy žijete, opravdu ještě lze normálním považovat. A pak je tady ještě jedna věc, že všude kolem nás jsou obrovské kontrasty. Tma a světlo, potom třeba láska, anebo naopak samota, když potom jste bez té lásky, že jo. Práce, když máte práci a kolektiv, anebo když se cítíte vyčleněně z kolektivu, že vlastně jste o práci přišli. A tak dále, ale tato vlastně kontrastní situace nebo tyto kontrastní body jsou vlastně i uvnitř vás. A to si také málo kdo si to uvědomujeme, že v nás bojují tyto kontrasty a jde o to, že my jsme obrovsky přizpůsobivé a flexibilní bytosti. My se opravdu jako lidé dokážeme přizpůsobit velmi rychle čemukoliv. I když se nám to nelíbí, i když máme pocit, že to nezvládneme, i když máme pocit, že jsme si pohoršili, určitě to znáte. To je úplně jedno, jestli třeba se vám rozbilo auto, kamarád vám půjčí horší auto, nebo musíte začít jezdit autobusem, nebo chodit pěšky. Prostě ať přijde jakákoliv situace, kde jakoby spadnete ve vašich očích, samozřejmě jenom níž, a musíte si zvyknout na něco horšího, tak se vám to samozřejmě nelíbí, jako když si zvykáme na něco lepšího, ale velmi rychle to dokážeme. My jsme opravdu pružné a flexibilní bytosti a zvykneme si na cokoliv. A přesto se tomu bráníme zuby nehty, i když tyto vlastnosti máme a snažíme se tu změnu odklonit, snažíme se jí neprožít, snažíme se jí nepotkat a snažíme se proti ní bojovat tím, že děláme změn v našem životě minimum a vlastně čekáme, až nám to prostě spadne na hlavu a ta změna je nezbytná. Takže jestli můžu vám dát jednu malou radu, přestaňte zavírat oči nad tím, co žijete, jak žijete, co vás trápí. Zamyslete se nad tím, jestli ta situace je ta, kterou chcete žít i další měsíce nebo roky. A pokud si odpovídáte, že ne a že vám to bere energii, udělejte krok z toho ven. Teď je na to ideální období, nechtěla bych působit některá ezotericky nebo magicky, ale přesto úplněk je úplněk, ten máme zrovna dneska a je velmi silný a ten nahrává dynamičnosti změny. Takže pro ty z vás, kteří máte rádi i tady tu oblast a kteří vnímáte vliv úplňku na svůj organismus nebo na svoji psychiku, tak je to ideální čas se alespoň pro nějakou změnu rozhodnout. Takže já vám moc děkuju, že jste přišli na dnešní živé vysílání. Zvu vás i na zítřejší vysílání. Ještě bych vám chtěla říct dvě takové novinky. Vždycky každý nový týden najdete tady na stránce Detoxikuj život rozpis všech živých vysílání, včetně témat a času. Takže na tento týden až do neděle již tady můžete se na přehled podívat.
Stejně tak bude přehled živých vysílání i časů v uzavřené skupině Detoxikuj život. Pokud tam ještě nejste, můžete se tam kdykoliv zdarma přihlásit. A třetí věc, kterou bych vám chtěla říct, je, že vás srdečně zvu na můj web barboraenglišová.cz, kde v sekci zdarma teďko budou opravdu přibývat další a další věci, které vám na té cestě tou vaší změnou anebo tím vaším osobním rozvojem můžou velmi pomoct. Takže děkuji, že jste, děkuji, že sledujete stránku Detoxikuj život, moc si toho vážím a přeju vám, abyste v sobě našli tu sílu změnit i třeba minimum ve vašem životě, díky kterému budete žít mnohem prospěšněji a budete se cítit lépe. Mějte se krásně.